Setkání seniorů s kulturou pořádané Prahou 1 proběhlo tradičně v Malostranské besedě. Tentokrát si přišli na své všichni milovníci poezie. Odpoledne plné básní i hudebního doprovodu bylo dalším příspěvkem Prahy 1 jejím seniorům. S Prahou 1 se mi spolupracuje dobře, zajistí nám vždycky nějaké to místo, kde recitujeme. Tak dneska to bude poezie týkající se jara, to znamená, k čemu inspirovalo jaro. Básníky, ale dostali jsme za úkol básníky starší, tedy co zemřeli před 70 lety, takže to bude tak trošku krkolomná čeština. Praha 1 se o kulturní vyžití svých seniorů stará skutku pečlivě. Další vlastně už tradiční setkání s kulturou Prahy 1 zde v Malostranské besedě. Dneska tady máme jiný žánr, je to poezie. Máme tady klub poezie Týnka, že je tam x interpretů na jevišti. Takže snažíme se to obměnit každý měsíc, aby bylo něco jiného. Příští měsíc tímto i zvu občany na setkání opět v Malostranské besedě, bude téma jazzové. A jsem rád, že přes to krásný počasí, který panuje venku, tak máme téměř plno, takže za to jsme rádi samozřejmě. Poezie si našla své velké příznivce mezi seniory. Vždycky chodíme na tyhle ty akce, je to moc hezký a jsou to naše kolegyně, takže ještě navíc jdeme taky podpořit. Poezii mám vztah, chodil jsem na školu, kde se teda, my jsme měli jednu paní učitelku na češtinu, takže poezie mě zajímá, ale spíš poezie, jako bych řekl, starší. Já jsem tady poprvé na této akci a taky tradu podpořit své kolegyňky, které, s kterými chodíme tancovat. A tak dneska uvidím, jakým půjde ta recitace. Odpoledne s poezií bylo příjemné a poklidné. To příští setkání seniorů nám osvěží jazz. Johanka Hubičková, Televize Praha.